čus vidíš, nejhle. Tam byl u mého vánoční, moje vánoční památky, 4 a 12. Mám čas a veselé, jako tohle video vychází trošku později, ale vyjde ještě ten den, 24.12. Máme rozbalené, podařilo se mi nic vyfotit, to nevadí. A dárku jsem dostal, jsem jako dost spokojený. Takže jako určitě sluchátka jsem dostal, selfie tyčnovou, a ještě jednu už mám, Gogenku. Tohle jsem dostal boty, černý, moje nemám, dostal taky kapku. A jsem dostal druhé, paní žužový kabel USB. Potom, můžete nevidět, ukázat, ty baťo. Ty to je fajné, ty světelka tam. Pohoda. Jo, nebe, ale možná to dám i na druhý kanál, takže kdyby se to stalo, tak to je z druhého kanálu. Ty baťo jsem dostal. Je dost velký. Tady se dívá. Dost velký. Konečně vyměním ten svůj starší. 4 roky už mám. Takže pohoda. Nevím, mohla ta selfie tyčka, který zkušeme. Hrnuhe. Potom vezmu tahle a vyfotím iPhone z regionu, že měl by se to bylo. Ale to no, nevíš, vlastně nejde. To stáhne. Jsem jak Aleš Bej, YouTuber. Jo, a chtěl bych Aleši, jsi v Prahe. Stále v Prahe. Jestli se díváte na vlogy Aleše Bejra, bude jako na YouTube Psychopata Bejra. A jste sledovali i tu Majsnerovou cestu, ten spíš řekl, nechci říkat celou bezdomovcu, prostě ní bezdomová, který po třetím rozhodu prostě přišel úplně baba úplně, on má úplně o všechno, to mi zdá trošku blbé. Jako viděl jsem ty začátky, byl pořád na pilém stavu, ale nevím, se něčeho chytil, se stál pomalu pít. Teďka v prosinci už ho vlastně říkal Aleš Bej, byl psychopat, dostal vlastně směrnice, zhruba půl měsíce bydlel, u Aleše doma. Takže vám ještě k tomu řekl. Snažil jsem se něco zapsat, ale nevěděl jsem co. Zatím nic. Když něco našel, i to Aleši 100% pošlu, že mě zajímá, jak si Majsner vede, choď tam dost často za ním. Mě to zajímá. Ale ještě teďka vydal hodně videí. 4? Nebo za no, každý minimálně 3 videa vydal. Aby se vrátili ještě k Majsnerovi. To nakousnu. Tak, má práci, bo jsem Alešovi, tak má práci. Znamená si dělat, uvidíme. Nového roku by to měl začít dělat. Je v pohoda. Mají být. Jsem si všiml, že jako, že Aleš to koupil, že to stalo hodně, nechtěl mi říct přesnou cenu. To tomu Majsnerovi neřekl. Já ho neznám. Ty YouTube mě to zmalej. Takže jako, asi se za nima potom v letě budu chystat. Chtěl bych napsat Alešovi. S nima pojedu. Tohle ve mně. Pohoda. Takže já bych vám ukázal tu obyčejná osuška, a potom trošku z AliExpress, nevím. Což mi ještě dostat. O něčem toho dostat. Sluchátka to si dá. A to je všechno. Nyní. Já vám zpátky šťastný na video. Mějte se dobře. Tak já, aby to byla pohoda. A já se lidi s vámi loučím. Možná se ještě uvidíme tento rok. Jo, ještě na Silvestra se uvidíme. Takže like, koment, odběr. Ještě nemá hlasný odběr, tak můžete dát odběr. Budu za to velice rád. A bude mě to vlastně hnát dopředu. A budu vymýšlet všaké nové věci. Ještě se s váma loučím. Čau.